Přeji všem pěkný den. V dnešním videu jsem si pro vás připravil návod na převodník Magnetic. Já jsem na něho narazil teďka nedávno, přestože již funguje od roku 2008 a jsem velmi mile překvapený, protože tento převodník pracuje v těch převodech skoro instant, čili ty peníze z té peněženky na peněženku jsou převedeny opravdu během pár minut. Včera jsem se o tom přesvědčil, převáděl jsem peníze z Paxum peněženky na Paisu a bylo to do minutky převedený. Dále je zde velmi zajímavé to, že mají podstatně nižší ty poplatky za ten převod než ty jejich konkurence. Navíc je zde výborná komunikace se supportem. Zde vidíte na té peněžence od kdy do kdy je ta peněženka funkční, takže u nás časově to vychází od 7 hodin ráno do půlnoci, čili od 7 do 24 hodin. Tato peněženka funguje zcela bez problémů. Pokud budete chtít změnit po půlnoci, tak máte smůlu, musíte počkat od 5 do 7 do rána, až tam dorazí ten administrátor, který vám vlastně ty peníze bude směňovat, který tu peněženku hlídá, který vám odpovídá na případné dotazy. Líbí se mi tady zpětná vazba, čili máte zde, když to rozkliknete, máte zde ty názory a zkušenosti jiných lidí, kteří prováděli převody, takže vidíte, že lidi jsou opravdu spokojení a já opravdu taky musím potvrdit, budu se muset také napsat svou zkušenost, protože nic takového jsem opravdu delší dobu neviděl. Tak já jsem se teďka do toho převodníku přihlásil, protože v něm jsem již zaregistrovaný a mě právě zaujal z toho důvodu, že jsou zde možné převody z peněženek, které jinde jsem žádné takové převody neviděl, takže třeba teďka hodně používaná peněženka Paxum díky programu DG, proto jsem vlastně taky převodník hledal tohoto typu, tak z Paxumu na Paisu převod říkám během minutky a poplatek opravdu velmi zajímavý. Navíc máte zde ještě takové zajímavosti, že se vám vrací peníze ve zpětných bonusech, máte zde i afiliáte program a spoustu dalších zajímavých věcí, které jsem ještě pořádně ani neprostudoval, ale opravdu je vidět, že ten převodník je na profesionální úrovni. Takže v dnešním návodu si ukážeme teda, jak se zaregistrovat do tohoto převodníku a jak ho používat. Tak pojďme na to. Začneme tedy samotnou registraci. Pod tímto videem máte link, na který když kliknete, tak se vám otevře převodník Magnetic. Dále zde kliknete na registrovat. Poté se vám ukáže registrační formulář, ve kterém vypíšete e-mail, poté heslo. Znovu zopakujete, doporučuji dávat heslo, které je složitější, čili má velké, malé písmena, číslice, po případě znaky. A poté zde opíšete ten kód. Vše si zkontrolujte a klikněte na Confirm. Tak, nyní vám byl poslán na ten váš e-mail link, který potřeba na něj kliknout a tím se vám vlastně ten převodník aktivuje. Takže já jsem se teďka nalogoval do toho e-mailu. Pokud vám to tam nepřijde, chvilku počkejte, trvá to většinou tak minutku, 2. Po případě se podívejte do spamu, kdyby vám to spadlo, jo? Ale ten e-mail vám od převodníku Magnetic dojde vždy. Tak, teďka se tady rozklikneme. Takže tady znáte ty základní informace a je potřeba teda kliknout tady na ten aktivační link, takže na něho kliknete a ta peněženka se vám vlastně, ten převodník se vám aktivuje. Poté se již pouze zalogujete, čili se přihlásíte do peněženky tím, že kliknete na login. Nyní vypíšete ten e-mail a to heslo, které jste zadávali při registraci. Takže se vypíše ten váš e-mail a zde to vaše heslo. Poté kliknete na login. Doporučuji, pokud pracujete s převodníkem, tak ho mít přeplý komplexně v angličtině, aby tam nevznikly nějaké nesrovnalosti. Dále pokračujeme ve vyplnění těch svých personálních údajů, takže zde vypíšete své jméno, své příjmení, opět vše vypisujte bez háčku a bez čárek. Tady tohle políčko necháte prázdný a zde vypíšete své telefonní číslo a vyberete, zda jste muž nebo
žena. Tak já to dělám na přítelkyni, takže vyplněné vše správně, poté kliknete na uložit, save. Tak v tento moment je to uložené a můžete jít teda na tu směnu, čili kliknete zde na změnit nebo převést a pokud teda chcete třeba převést, což je takové velmi aktuální peníze z peníženky Paxum, tak si zaškrtnete Paxum, teďka pokud tam máte peníze v dolarech nebo v eurech, tak si to vyberete, já tam mám penízky v dolarech a nyní si převedete na kterou peněženku to chcete převést, čili vidíte, že je tady opravdu velký výběr, můžete teda na EgoPay, Paizu, Perfect Money, Solitrus Pay, čili kam je libo, dokonce jsou tady i možnosti na Mastercard. Jakým způsobem se to převádí na kartu, teďka nemám šajnu, to jsem ještě neskoušel. Já jsem zatím teda zkoušel převést z Paxum na Paizu a jak už jsem říkal, bylo to opravdu během minutky. Já se teďka přihlásím k sobě do peněženky, mám tam opět převedené nějaké penízky, takže si to názorně ukážeme, jak ten převod probíhá a jak je opravdu rychlý. Tak, já už jsem ve své peněžence, nyní vám tady chci ukázat, co je tady opravdu zajímavé a čím jsem se nesetkal, takže tady dostáváte slevu na ty převody. Čili pokud převádíte do $100, máte zpětnou slevu 3%, pokud nad $100 do 300 5%, od $300 do $900 10% a tak dále. Čili to znamená, že vy tu částku převádíte, za to je určitý poplatek a podle toho, jak je ta částka vysoká, tak vám z toho poplatku opět vrátí peníze. Čili opravdu docela jsem na to zůstal čumět, protože jsem nic takového ještě neviděl. A sami teda uvidíte, jak bude ten převod probíhat. Takže já jdu převést penízky, kliknu si teda na převod, budu převádět penízky z Paxum, tam jsem si teďka vybral peníze z DG programu a budu převádět teda na Paizu. Takže si zaškrtnu Paizu a poté kliknu, vidíte, už mi to tady automaticky najelo a nyní teda pokračuji dále. Musíte mi samozřejmě zjištěné, kolik máte na té peněžence, takže já vím, že na Paxumu mám něco přes $50, ale já si teda budu převádět 49. Nyní napíšete zde své jméno a příjmení, jak jste na té peněžence Paxum napsaní. Případně pokud budete převádět z jiné peněženky, tak je to stejný. Nyní se vám tady započítá poplatek. Jo, vidíte 1,94%, to je ten poplatek za převod, takže vždycky musíte dávat o ty $2 méně, než kolik máte na té peněžence. Čili já jsem říkal, že tam mám nějak 53, napsal jsem 49, vidím, že budu teda platit, nebo že se bude odečítat $51, takže to je v pohodě. A budu teda převádět na Paizu. Tady vidíte pak celkovou částku, která vám dojde na Paizu, ale té částce pak zase přibude sleva, která vám skočí opět do té peněženky, z které vybíráte, takže to nakonec bude tady ten převod ještě mnohem větší. Tak, nyní zde teda napíšete na Paize, jaký máte e-mail. Pokud byste opět převáděli na nějakou jinou peněženku, na Solitrus Pay, tak tam je taky e-mail, ale když jste třeba převáděli na Perfect Money, tak tam je číslo. Takže zde vždycky vypíšete to, co k té dané peněžence máte vlastně ten účet, buď e-mail nebo číslo. Poté teda kliknete na provést. Tak, nyní vás to přesměruje. Vidíte, že budete převádět teda $51 z Paxum na Paizu. Tady vidíte částku, která vám tam dojde. Zde vidíte ten svůj e-mail. Jestli to všechno sedí, tak zaškrtnete, že souhlasíte a poté kliknete na provést převod. Tak, nyní vás to přesměruje na tu vaši peněženku Paxum, jak vidíte zde, a tady pak už jenom velice jednoduše vypíšete přístupové údaje, čili ten váš e-mail a heslo, jaký máte na Paxum.
poté potvrdíte login. Jinak zde vidíte přes ten převodník, že se ty peníze tady převádí, máte tady vlastně vše uvedené. Tak, klikneme na login a v tento moment dochází k té směně. Vlastně ještě ne, vidíte, tady máte vlastně na peněžence Paxum ještě ověřovací kód, čili tak asi stejně jako třeba máte PIN na Paize, když převádíte nebo vybíráte, tak zde je v té peněžence Paxum zadat kód, který vám při registraci došel do toho mailu, hned po registraci, čili já si jdu ten kód najít. Tak, už to tady vidím, tady máte ty transakční kódy, takže to rozkliknu. A zde máte v příloze ty kódy, já teda doporučuji si je někam stáhnout, uložit, jo, protože jsou dost důležité. Tak já vám ty kódy už samozřejmě ukazovat nebudu z bezpečnostních důvodů, ale tady máte takovou tabulku, tady máte v menším, a tady máte A, B, C, D, E a pak máte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A pokud si vzpomenete, tak já jsem se vrátil, tak máte zadat kód A-10. Takže jdeme opět do té tabulky a zde si teda najdu ten příslušný kód pod A a číslem 10. Ten kód poté vypíšete sem. Takže ho tam vypíšu a kliknete na provést převod. Tak a nyní se vám to už opravdu převádí. Tak opět se nás to, jak vidím, ještě jednou ptá, jestli opravdu chceme převést $51 z Paxum na Paizu, tak opět potvrdíme ano. A teď už se nám to opravdu převádí. Tak, vidíte, tady máte ještě v časomíře 10 sekund na to si to rozmyslet. A jak vidíte, tak nyní ten proces proběhnul. Tak, nyní se teda přihlásím do té peněženky, do které jsem prováděl ten převod. Zkontrolujeme si, jestli ty penízky už došly. Podotýkám, že jsem převod prováděl před minutou, takže jsem zvědavý na tu rychlost. Tak, už jsem v peněžence, penízky zatím nedošly, takže počkáme. Můžeme si zatím teda zkontrolovat tu peněženku první, z které jsme ten převod prováděli. Vidíte, že penízky s kterými byly odeslaný na Paizu. Vrátilo se vám zpět z té částky 0,25, převádělo se teda 49 USD, $2 si vzali teda za transakci, tady se vám zpětně načetly ty provize teda ta sleva. Takže všechno tady je OK. Tady vidíte, že jsem převáděl včera také penízky z DG na Paizu, nějakých $94. Opět mě to tady skočilo, jo, dokonce tady mě to dalo nějaký 3,75. Takže pak se na to určitě podívejte, vidíte, že je vše v pořádku. Tak já se vrátím opět na Paizu. Tak a hele, penízko jsou zde, čili od převodu bylo nějakých teďka celkově 8 minut, takže 8 minut jsme čekali a penízky jsou zde. Takže vidíte, opravdu to funguje rychle, bezvadně, mohu jenom doporučit. Jinak také pod tímhle videem najdete odkaz na návody dalších peněženek, čili je tam i návod na Paxum, pokud si chcete zřídit. A já třeba Paxum teďka mám zažádaný o kartu, čili bude možnost té peněženky přímo si ty penízky posílat na jejich kartu, což je velká výhoda, ale to zřízení té karty trvá 3 týdny, takže pokud teďka vybíráte třeba z toho DGčka na Paxum, tak teďka máte vlastně tu možnost si to vybírat třeba na tu Paizu, jo, abyste ty penízky měli k dispozici. Tak tolik teda k dnešnímu návodu. Já věřím, že se vám ten převodník Magnetic líbí stejně jako mně. Tady nakonec ještě vidíte tu svou poslední transakci, čili $49, 3% vám to vrátilo v té slevě, takže opravdu bezvadný. Tak, to je bylo teda asi všechno, já vám moc děkuji za pozornost, přeji hodně vydělaných penízků na internetu, zdárné převody a mějte se velice pěkně, budu se na vás těšit u dalšího videa. Nashledanou.